dveřmi stojí, čeká, až ho pozvem dál. Potom nám rány zhojí, radost bude zmizí žál. Přicházíš, Pane, přicházíš, radost v srdci mám. Přicházíš, Pane, přicházíš, svůj pokoj daruj nám. Pojďme, okna i dveře otevřeme do kořán, jako sluneční záře do srdce nám vejde Pán. Přicházíš, Pane, přicházíš. Duša sám musí vás zabít, co přišla k nám. Ovšem se rozdělí, tak doba pouští spáne. Přijď nám, tak Mám děti, že jste přišli a mám tady pro vás jedno tajemství. Můžete se to chytnout. A jestli kdo na to přijde, co to asi může být, schválně se podívejte. Taky to můžeš zkusit, pojď. Taky to zkusíš a ty máš hodně zvířátek, tak ty ještě zkus to, pojď. Co to asi je? Co to asi bude, podívejte, zkusíte. Víš, zkusíš to, co to asi je. Nevíš, že ne? Kdybyš to asi je, to se zvědám do toho máte. Zkus to celý taky, bude to chytřejší. Tak ještě půjdeme ještě tady, zkusíme tak ještě, zkusíme, chceš chytnout vejky, zkusíme chytnout. Já taky. Tak já vám teďka to ukážu. Chceš taky chytnout ještě? Je to, poskytně. Něco daleko zácnější. Já to budu pomaličku ukazovat. Pomaličku to budu ukazovat. Obraz. Už seš to velice blízoučko. Pán Ježíše. A kde ona je asi? Na kříži. Výborně. Podívejte se. Tady máte takový krásný, vidíte to? Vidíte to? Co na tom křížisku vidíte? Pána Ježíše. Co ještě vidíte? Svatyzář. Správně, ty jste se pořádně nevšiml. Krásou to. A ještě tady to vidíte. Co ten Pán Ježíš má? No výborně. Jakou korunu? Královskou? Trnovou. A podívejte se, tady mu teče, z tomu teče? Krev. A co myslíte, proč ten Pán Ježíš na tom kříži byl ukřižovaný? Musel být ukřižovaný. Mohl se bránit? Má on moc? Nebránil, protože chtěl, aby jsme se němu dostali do nebe. No teda, to je hezký. Takže ten Pán Ježíš umřel za naše hříchy. Tak s počvanýkou. Musí se zeptat příště, víš, jo? A můžeš ho jít a dobře. Poslouchejte. A co myslíte, udělal někdo z nás nějaký hřích? Někdy se nám stává, že jo? Znáte jaké možnou být třeba hříchy různé? Znáte něco? Žijeme, nebo co ještě třeba? Že někoho bouchneme, nebo maminku, tatínka. Nebo někdo ho kousneme. Kousneme někoho, taky se to může stát, že jo? Ještě něco znáte? Třeba neposlechneme, nebo nepůjčíme někomu nějakou hračku a tak dále. Představte si,
Pán Ježíš nám všechny hříchy chce odpustit. Tak my na zemi, že jsme přátel Pána Ježíše, tak teďka uděláme také takový kříž, zkusíme dělat kříž, ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého. A ještě si o tomto za chvíličku něco řekneme. Ale nejdříve uděláme takovou věc, že poprosíme Pána Ježíše za odpuštění. Protože když se přiznáme, že jsme hříšníci a poprosíme Pána Ježíše za odpuštění, tak on nám vždycky odpouští. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Bože, obracíme se k Tobě s pokornou prosbou. Pomáhej nám, ať usilujeme o vnitřní obnovu a horlivě konáme, co je dobré. Dej nám sílu, abychom jednali vždycky podle Tvé vůle a dobře se připravili na slavení velikonoční svátku. Skrze Tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, který s Tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Teď si posledujeme evangelium a budeme u toho stát, a protože Fanika neumí sama stát, tak někdo ji podržíte, ale pozor, tu Faniku nesmíte trošinečku nějak rozptylovat, aby ona poslouchala. Tak kdo bude držet? Teďka musí nás se utvrdí. Tak víte co? Tak uděláme chvilku. Ty 3 postupy se budete pouštět. Tak si stoupneme, protože Faniku a dá. Pojďte dává pozor, vy taky dávajte pozor. Stoupneme si všichni. Jak na tebe vrknu, tak to půjčíš, jo, potom. No, dívej se na mě také, jo. Dej Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Když Ježíš nasytil zástupy, hned potom přiměl učedníky, aby vystoupili na loď a jeli před ním na druhý břeh, než on rozpustí zástupy. Když zástupy rozpustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě modlil. Nastal už večer a byl tam sám. Zatím byla loď už daleko od břehu a vlny ji zmítaly, protože vanul vítr proti ním. K ránu šel Ježíš k ním a kráčel po moři. Když ho učedníci uviděli kráčet po moři, zděsili se, neboť mysleli, že je to přízrak, a strachem začali křičet. Ježíš však na ně hned promluvil. Zmužte se, to jsem já, nebojte se. Petr mu odpověděl, Pane, když jsi to ty, rozkaž, ať přijdu k tobě po vodě. On řekl, pojď. Petr vystoupil z lodí, kráčel po vodě a šel k Ježíšovi. Spozoroval však vítr a dostal strach. Začal tonout a vykřikl, Pane, zachraň mě. Ježíš hned vstal ruku, zachytil ho a řekl mu, malověrný, proč jsi pochyboval? Pak vystoupili na loď a vítr přestal. Ti, kdo byli na lodi, se mu klanili a říkali, jsi opravdu Boží syn. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Maminko, já teďka chci těmto dětem vyprávět příběh. Budeš hodná? Já budu hodná, ale budu se dívat, jestli tě poslouchají. Tak schválně ta Fanika bude hlídat. A dívat se. A nemusí posloucháte, nesledáte to. To je příběh o jedné manušce, která jeden den se měla být úplně sama doma. Úplně sama. Tatě nebyl v práci. Maminka musela něco koupit a sourozenci nebyli. Tam byla strach. Maminko neměla strach. Ona říkala, maminko, já se ničeho nebojím, já tady budu a nebudu mít strach. Maminka říká, víš co, aby se nebála, tak přišla
šatní a udělají takový malinký křížek na čelo a říká, Maruško, buď zavděčený. A říká, nikomu neotvírej. Maminka odešla a Maruška si říká, poprvé sama. Tak si říká, já už jsem velká, už skoro už ještě nechodila do školy, já jsem velká, jsem sama doma. Tak když si vzal knížku, začal si knížku prohlížet, pak malovala a nějaký to neutíkalo a dostala strach. A říkala si, co kdyby si někdo přišel? Pak přišla a říkala, je zamknuté, jsem ráda, nic se nestane. A stále měla strach. A už se trošku smívalo, tak ona ve všech pokojích odložila, aby bylo světlo. A maminka stále nepřicházela. A ty co začala dělat? No něco, co dělají děvčata, nebo jen se kluci také dělají, to nevím. A začala plakat. Začala natahovat mordan. A jak začala plakat, tak maminka v tom otenka dveře byla tady a uviděla Marušku uplakanou. A ona říká Maruška, já malinko nemám strach, já nemám strach, jsem hrozně ráda, že jsi tady se mnou, že se musím ničeho bát. Stalo se vám někdy, že jste měli doma strach? Měla jsi strach taky? Kdo ještě měli strach, třeba večer, když byl třeba doma a měli se lehnout, tak jsi měla strach někdy? Ne, tak je to dobře. Tak je to dobře. Jsi měla strach někdy? Trošku? Tak je to dobře. Ale představte si, co myslíte? Může se stát, že třeba váš tatínek má strach? Představte si, my jsme teď slyšeli v Evangeliu, že dospělí muži začali strachem říkat, že křiče začali. Oni totiž zapomněli, že Pán Ježíš je syn. A Aninko, co myslíš, když Pán Ježíš říkal, já jsem s vámi po všechny dny? Říkal pravdu? Samozřejmě. On to říká každý. On říká, nebojte se. A takový největší důkaz, že nás Pán Ježíš měl rád, je to, že za nás zemřel na kříži. Nejenom za naše hříchy, ale on nás měl tak rád, že nás chce mít stále u sebe. A vlastně takový hřích je něco hodně špatného, co nás odděluje od Boha. Stává se někdy, že vám třeba maminka nebo babička nebo někdo dává na čelo křížek? Stává se, komu někdy babička maminka dá na čelo křížek? A se přihlásí. Výborně. A tak víte co? A proč vám ten křížek dává? Co myslíte, proč vám dává ten křížek? Víte, proč já to prozradím? Abyste se nebáli a aby vás Pán Ježíš chránil. Rozumíte? Tak teďka uděláme takovou věc, že tomu svému sousedovi nebo sousedce každý udělejte kříže. Výborně. A děláte ten křížek. I třeba můžu udělat babičce nebo tatínkovi, můžete klidně udělat sestřičce. Na znamení toho, že se nemusíme bát a máme dělat vždycky radost Pánu Ježíše. Teď si stoupneme. A pomodlíme se přímluvy. Kdo bude chtít přímluvu říct, pojďte sem tam. Pojďte. Jo? Ještě začnu já. Trošku nás, aby to všichni slyšeli. No. Pane Ježíši, chceme tě ústy těchto dětí, prosím. Prosím tě za to bavit. Prosíme tě za rodinu.
Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za volbu svatého Otce. Prosíme tě, vyslyš nás. Za dědu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za babička a za dědečka. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za kněze. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za mír na celém světě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi a vyslyš Bože všechny tyto prosby skrze Krista našeho Pána. Amen. 9. Tobě, Pane, za Tobě, Pane, Svaté anděle, Boží Pána, svaté nebe i země, Pane, sláva Tobě, Pane, sláva, za Tobě, Pane, sláva. Chválte slunce a měsíc Pána, chválte nebesné hvězdy Pána, sláva Tobě, Pane, sláva, sláva Tobě, Pane, sláva. Chválte kolení vedro Pána, chválte ležící stěhy Pána, sláva Tobě, Pane, sláva, sláva Tobě, Pane, sláva. Modleme se, aby Bůh přijal jej své církve. A držíme ke své slávě a spáse světa. Prosíme tě, všemohoucí Bože, smiluj se nad naší křehkostí a dej, ať nás oběť tvého syna vysvobodí ode všeho zlého a upevní nás v dobrém. Neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Pán s vámi, I s tebou. vzhůru srdce. Máme je Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Nyní nás hromažďuje kolem jednoho stolu a my chceme konat to, co nám odkázal. Proto jsme, Otče, připravili chléb a víno a prosíme tě, posvěť tyto dary svým duchem, aby se pro nás stali tělem a krví tvého Syna Ježíše Krista. Děti, a co se teďka dívejte, aby to obrátil se, to se na tomto kříži teď uskutečnilo, že se Pán Ježíš za nás vydá, za naše hříchy, tak proto Pán Ježíš teďka pro nás dělá v této mši svaté. Když před svou smrtí na poslední večeře se svými učedníky vzal chléb, vzdal ti díky, rozdělil jej učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Potom vzal kalich s vínem, vzal ti díky, podal jej svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. O smrti zvěme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen.
Teďka děti pomaličku bžezí kolem oltáře. Teď se držíme za ruce na znamení, že tvoříme jednu takovou boží rodinu. A kdo z vás děti se umí modlit tu modlitbu našemu Otci? Umíte to? Kdo tak to umí, tak se společně pomodlíme s ostatními lidmi. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezpečný dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvobodí nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj řád. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a bez jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se pozdravení pokoje. Opakujte potichu, co říkala na nás. Pane Ježíši, ty nás máš rád. Proto jsi k nám mluvil a říká, že se nemusíme ničeho bát. Děkujeme ti, že jsi stál s námi. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Nečekaj na svůj velký čin, každá chvíle se ti nabízí. Zůstat přináším všem mrtvům se zrásí, slunce a dívej si ty. Slunce a dívej si ty, slunce a dívej si ty. A do září zahozený všechno zlé. Pán Bůh pro mě má svůj plán, i pro tebe má svůj plán. Když se každý budem řídit jeho plánem, to si piš, pak něco uvidíš. Pán Bůh pro mě místo má, i pro tebe místo má. Když každý stát budem na tom jeho místě, to si piš, pak něco uvidíš. Pán Bůh pro mě cestu má,
tím jeho cílem